Ahoj děti, na straně nadepsané v 2 budeme pokračovat druhým cvičením. Vy mi nahlas přečtěte zadání. Přečti a napiš do sloupce. Ano, opisovat budete tento řádek slov a my se podíváme na kolegu. Bedlivě ho poslouchejte a pozorujte, jak píše. Vy, v, i, vy, vít, v, i, t, vít, ves, v, e, s, ves, sova, so, va, so, s, o, va, v, a, sova, vata, va, ta, va, v, a, ta, t, a, vata, víla, ví, la, ví, v, i, la, l, a, víla. Výborně, kolega vám ukázal, jak to máte napsat, takže vy nyní postupně napíšete slova vy, vít, ves, sova, vata, víla. Dejte se do práce, přerušte video a zase se vraťte, ještě to zkontrolujeme. Děkuji. Máte hotovo. Jdeme na to. Kontrola. Slovo vy. Postupně jste napsali v tvrdé i. Vít. V i t. Máte dlouhé? Fajn. Ves. V e s. Dodržujete mezery? Každé slovo má svůj domeček. Další slovo sova. S, o, v, a. Vata. V, a, t, a. A poslední. Víla. V, i, l, a. Dlouhé i. Máte čárku? Výborně, skvělá práce, takže vám gratuluji k úspěšnému přepsání celého řádku.